Krásný den, milí diváci. Mým hostem je dnes Pavel Ryba, odborník na investování do zlata. Dobrý den. Dobrý den. Pane rybo, jak jsou na tom Češi s finanční gramotností? Umíme se starat o svoje peníze? Tak bych řekl, že máme pořád ještě rezervy a můžeme se v tom zlepšovat i když v posledním období. Jsme nějaký pokrok udělali, ale velké množství peněz nechávají těšit na, běž, na běžných bankovních účtech, kde jsou zažírány inflací a hodně se snaží investovat často do rizikových investic, do nějakých korporátních dluhopisů, zvláštní výnosy, teď se toho rostl ale začínáme už investovat, což třeba před těmi pěti, deseti lety bylo poměrně vzácné, začínáme trošku dobíjet ten západní svět. Vy jste zmínil inflaci, tak v současné době drtí naše, naše peníze na účtech, už dosahuje 11%. Kam až se to podle vás může vyšplhat? Myslím si, že teď inflace hodně poskočí, protože ta nešťastná válka na Ukrajině vytlačila, to vidíme na benzinových pumpách, ceny ropy, ceny komodit opravdu skokově o vysoké desítky procent. Takže mě by nepřekvapilo, kdyby jsme v nejbližších měsících ještě klidně o 2-3% body k 13-14% povyrostli. To se bohužel, pokud by se ten konflikt protáhl, dá velmi reálně očekávat. A jak můžeme tady ochránit své peníze před inflací? Tak nenechat jenom v té peněžní formě, samozřejmě hledat nějakého toho bezpečného uchovatele hodnoty a krásně se dlouhodobě historicky v řádu, opravdu spíš staletí než desetiletí, prokazuje jako dobrý uchovatel hodnoty proti inflaci. To například investiční zlato, protože ono nelze jako ty peníze načisknout. A nenamnožíte ho, tak jako se namnožily peníze v té COVID-pandemii nebo po té hypoteční krizi nebo bytostní krizi, tak proto dobře uchovává hodnotu. Takže, takže i ta cena zlata na, v reakci ne na Ukrajinu, ale i v té rostoucí inflaci celo se to je v posledním období začíná růst. A pokud chci jako začátečník začít investovat do zlata, tak co mám jak, jako první udělat? Je dobrý si o tom něco dozvědět, takže buď to si něco přečíst, něco si zjistit, naštěstí informace jsou dostupné, nebo prostě na našich webových stránkách nějakým způsobem zodpovědět nějaký třeba dotazník, že chcete nějakou konzultaci, poradu a probrat si vlastně tu investiční strategii, co s tím chcete, co od toho očekáváte, jestli bezpečí, zajištění proti inflaci, proti nenadálným událostem, jaké máte vůbec možnosti finanční, jaké ty sledky zlata, potažmo stříbra pro vás mohly být vhodné, takže dá se to dneska prostě zvládnout a naštěstí jako na to čeku už sám. Když se řekne investování do zlata, tak si člověk hned představí ty velké zlaté cihly. To jsou asi investice v řádu sta tisíců, ale pak, když ty peníze nemám, ale chci spořit třeba po menších částkách, je to možné? Určitě, určitě. Jako, zavedli jsme spoření do drahých kovů přes komoditní účet a dneska je to dostupné do pro každého, kdokoliv je zvyklý na stavebko, na penzíko, na ty běžné, průběžné nějaké investice, tak také si posílá peníze i hned jsou mu vyměňovány za příslušné gramy toho zlata nebo stříbra a hned, jak si naspoří tu cihličku, kterou si může odnést, tak si ji prostě odnese. Takže je to spoření bez toho rizika proti straně do toho bezpečí. Uhum. A kde tedy to zlato potom uchovávat? Je to nejlepší v bance nebo doma někde v peři nějakou? Tady, když toho máte málo, tak si myslím, že doba, je dobré nějakou likviditu mít. Takovou tu, kdyby se něco stalo, aby jsme měli čím v úzovkách zaplatit to zlato, má extrémní likviditu. A jinak, když je toho víc, tak bezpečnou úschovou může být třeba ta bankovní schránka. Tam si myslím, že to zlato bude v bezpečí. A v souvislosti s válkou na Ukrajině, vy už jste ji taky zmínil, je investování do zlata vhodné v každé době? Tak v každé době bych asi neřekl, to by prostě nebyla úplně správná informace, ale v období toho, kdy roste inflace, v období toho, kdy jsou vysoké dluhy v tom finančním systému, mají vysoké dluhy státy, což je smazatelné pouze nějakou formou bankrotu nebo vysokou inflací. V době, kdy máme rozšířené geopolitická rizika a máme spoustu rizik, kterým v posledních letech nebo v nejbližších letech budeme čelit, tak tehdy to zlato se stává jedním z nejbezpečnějších přístavů. Takže teď se myslím, že v období několika následujících let to bude volba. Uh -huh. A jak moc je zlato likvidní? To znamená tedy, jak rychle ho zpátky přetavím na ty peníze? Je to nejlikvidnější komodita vůbec celosvětově. Má, má vlastně statisticky nejlepší likviditu. V podstatě náš klient nám v 9 ráno nebo v 10 zavolá, že v jednu přijde s nějakými cihličkami zlata nebo stříbra, že potřebuje peníze a ještě ten den odchází peníze na jeho účet. Takže to je likvidita v řádu 24 hodin to vlastně není právně možné ani v žádném typu fondů, které jsou v České republice, takhle velkou, rychlou, rychlou likviditu mít. Uh -huh. Pak když jsem úplný začátečník, kde se ženu ty informace? Tak už jsem zmiňoval, určitě běžte na naše webové stránky, sejdejte si tam zkusku s někým, kdo vám to poradí. Já jsem se pokusil i nějaké věci sepsat s Honzou Millerem, jedním vynikajícím novinářem, do týden té knížky Zlatý bos, který chodil bos, protože je mě známo, že moc poty nenosím. A tam je v formu knižního rozhovoru, zná velmi čtivou, srozumitelnou formou i pro lidi, kteří nejsou odborníci, všechno vlastně formou příběhu a, a toho přirovnání vysvětleno a rozebráno. Takže určitě doporučuji, to vynikající stupenka do toho, do toho světa těch investic vůbec vstoupit. Určitě. Děkuji moc, že jste nám byl průvodcem na tom začátku. Děkuji moc za rozhovor. Já taky děkuji. A s vámi, milí diváci, se budu těšit u dalšího dílu našeho pořadu na viděnou.